Takže ahoj, moje jméno je Kuba, máme tady další díl sportovní kavárny Powerplay, netradičně online, vlastně teď k nadcházejícímu oktagonu 51. A jsem rád, jak kluci říkali, je těžký v dnešní době, aby se čtyři lidi domluvili na jeden čas, tak tady se to povedlo, tak jenom v krátkosti představím, takže vlastně česká jednička v boxu, Vasil Lucár, čau Vasile. Ahoj, já tě zdravím. Ano, pak ahoj, zápasní... Proč zdravíš jenom jeho? Počkej. On mluvil na mě, tak zdravím jeho, tebe pozdravím, až budu mluvit na tebe. Ano, a jinak ano, ahoj, budeme brát všechny, pardon. Ok, dobrý. On se nám do toho vždycky kecá. Zápasník oktagonu, Andrej Kalašník, ahoj. A česká dvojka v boxu. Česká dvojka v boxu, přesně tak. A trojka v judu. To v judu jednička. Judu jednička. A samozřejmě stálá tvář Powerplay Honza Voborník. Čau, čau. Ahoj. Tak, říká, jak jsem říkal, jsem rád, že se nám to tady povedlo. Tak kluci, Octagon 51, vlastně jsou tam zápasy ve Veltru, Honza bude určitě jako rozhodčí, tak co máte tři top zápasy, na který se těšíte z té karty? Honzo, začni. Si říkáš, že jsi tě nepředstavil jako první, tak teď začni. Kámo, ty se ptal, na co se těším. Já ti řeknu, na co se těším. Já se vždycky těším na to, když proběhne ten event a já můžu říct, že tam prostě nebyl žádný průser v tom, jo. Takže prostě jako ta otázka, asi si myslím, že byla myšlená jinak a na to by měli odpovídat spíš kluci, jo. Tohle to, můj fokus u těchto z těch eventů, tak ta karta je samozřejmě vymazlená, ale prostě můj fokus je na něco jiného u toho eventu, jo. To znamená, tohle je opravdu... Tohle je primárně otázka tady na kluky, no, na Vasila a na Andre. Takže ty máš hlavně, aby to dopadlo v rámci rozhodčích správně a no jasný, aby tam žádný verdikt nebyl ovlivněný prostě nějakým přišlapem rozhodčího, aby to bylo jednoznačný a aby to bylo férový, jako. Aby zase nedostal bídu, viď? Ale já stejně dostanu bídu, kámo, to s tím nemá nic společného. To jsou dvě úplně nezávislé veličiny, jako to je, to jestli dostanu bídu, nemá vůbec nic společného s tím, jak to bude odpískaný. Bídu dostanu, to ti můžu říct už teď, jako. Tak už ti můžeme dát bídu teďkom, předem. To bylo jasně, úplně, hele, jako takový barman, ne? Úplně v pohodě, kámo. Kámo, to bylo v té pohádce, že je trestá předem. Aspoň když budu vědět a znát ten ksicht toho někoho, kdo mě je prdel, to je jako už tam, to samo o sobě je progres, jo, většinou jsou to prostě takový nějaký vomastci, ty vole, který prostě nevíš, jako samozřejmě, že jo, takže... Já se přiznám, já to občas píšu z falešných profilů, a občas... já jsem si to myslel, kámo, tak to je velký jako coming out tohleto, ty vole. Tak jsem rád, že jsme tak začali, že to zase je trošku tady kontroverze na začátek hned. Jaká tak kontroverze, Andrej... počkej, zatím tam nebylo nic kontroverzního právě, že kámo. No však počkej v těch komentářích, to tam bude. Jo, no. Tak co, Andrej, aby... co jsou tři zápasy? Jestli... Mám vybrat tři zápasy, no dobře, teda začnu. A první určitě, na který se nejvíc těším já, tak je Michailidis a Veličkovič. Finále typ sport Game Changerů, kterého jsem se taky vlastně zúčastnil. Je to vlastně vyvrcholení nějaké té sezóny, jo, jak začínal vlastně tady tenhle první revoluční projekt, první dva finalisti. Borci tady odzápasili, pokud to počítám správně, raz, dva, tři, takže čtvrtý zápas vlastně za rok. Takže velká darda, to už se v moderním MMA moc jakoby nenosí, čtyři zápasy za rok. Moc to nevidíme, takže hlavně na této úrovni. Takže to, na tohle se těším nejvíc já. Kdybych měl vybrat favorita, tak asi papírově za mě Michailidis, ale budu to přát Veličkovičovi. Jako, můžu říct, že jsme, nebo známe, jsme takový kamarádi, on občas jde do Jitsamu, takže je to super fajn kluk, on má, myslím, na to všechny kvality ho porazit, ale papírově asi ten Michailidis, jako vidím ho tam jako favorita. Ale jednou začne to budu přát Veličkovičovi. Já jsem se koukal na Sherdog, že měl dokonce Bojan zápas s Jirkou Procházkou kdysi. No, to bylo ještě MMA prales, to bylo nějak. No. Že on dokonce chodil Veličkovič 93. Takže to byla Jirka, to byl nějak pátý, čtvrtý Jirku zápas, takže úplně jako mladý ucho. A tak oba dva byli mladí, ale Veličkovič tenkrát byl trošku zkušený. Takže jo, měli super.
Druhý, který bych asi vybral hnedka, tak bych tam dal, a tak Vemola Pirát, že jo, bude to sledovaný a technicky, kdybych měl vybírat favorita, jasný, prostě Pirát je největší outsider na kartě, když se podíváme i na sázovky, ale, nebo nemá, nevím, čím by měl vlastně toho Vemol porazit, ty kvality prostě Carlos má větší, co se týče a i těch zkušeností s ostatníma fighterama, tak má větší, ale uvidím, protože mám jiného kamaráda, který MMA vůbec nerozumí. Dívá se každý oktagon, ale on neví, co je to kimura, armbar nebo takhle. Jako. Jenom se dívá jako fanoušek prostě na oktagon. Jako já. To neví ani ten pan pod tebou. Ale ani moc neví, kdo jako, by zápasil a takhle. Ale vždycky o něco řekne nějakou blbost a ono se to splní. A říkal, že tam čuje nějaké pirátové vítězství nebo co, tak uvidím. S prdelem možná tam podá na piráta vysoký kurz, když už to tvrdí on, tak uvidíme. Jaký je tam kurz na toho sama, víte to? Asi jo, pět nebo šest. No. Nějak tak pět něco, no. Takže no. On je takový, on je jasno vidět trošku u nás v partě, tak já nevím, no, uvidíme, ale to je takový jako takový folklor, no uvidíme, ale tak Vemola musí vyhrát, to je jako pro ně z jeho strany. Pirát může překvapit. Já vám poprosím Marťasa, jenom ať nám tady hodí tu kartu, já jsem s ním domluvený, ať nám to tady nazdílí, že ho tady i budeme mít vlastně, i diváci ho tady uvidí, když se o tom budeme bavit. Tak, no a ten třetí, Andrej, kdo si myslíš, že... A třetí zápas, tak když se na to podívám, tak ten na Surda se mě baví dívat, zajímavý zápasník, udělal obrovský progres, protože znám ho už delší dobu, než byl před oktagonem, no, osobně se neznám, ale jako viděl jsem o něm předtím, než nastoupil do oktagonu a všichni vychvalovali jeho postoj, ale tvrdil se, že tu zem má slabší, ale teď už to vypadá, že je prostě komplexní zápasník. A každý jeho zápas vlastně s tím Veličkovičem, co jsme viděli, když ho prohrál, tak byl zajímavý. Tak mě zajímá mě, co Surdu ukáže v tomhle zápase, protože ten Italie je kvalitní super. On je, co jsem se díval v Ankosu, v gymu v Polsku. Ano, to trénuje v Ankosu. Co ty, Vasile, co tam máš? Já bych to pojal trošičku jinak, protože já mám zkušenost, že párkrát se mi stalo, že se na nějaký zápasy těšíš a oni tě zklamou, ne třeba výsledkově, ale tím průběhem, takže spíš se na to dívám tak, že bych chtěl vidět jako hezký zápasy a oni kolikrát některý zápasy, které nejsou ani tak promovaný, tak potom jsou jako daleko atraktivnější a je tam ta sportovní stránka, takže za mě jak... On to si přeje, aby to proběhlo bez nějakého falu, tak já, aby to jako proběhlo hezky po té sportovní stránce a byly tam hezký jako sportovní výkony a víceméně souhlasím s Andrem Veličkovič, Michailidis. Já jsem spíše zvědavej, no on už to říkal, že je to čtvrtý zápas během roku a ono se tady může nasčítat nějaký drobný zranění nebo taková nějaká únava a samozřejmě víte, že nikdy do toho zápasu nejdeš úplně stoprocentní a teď si vím, že vlastně každý tři, čtyři měsíce máš zápas a víceméně to se nestačíš ani dohojit, jo. Kolikrát úplně a skáče znova do té přípravy, takže a udržet si tu konstantní výkonnost je strašně těžký, takže podle mě hraje i tady tahleta rovina, když je to takovýhle turnajový způsob, tak tam už takovej rozhoduje každá maličkost. Samozřejmě Vemola Pirát, to... Jak říkáte, jak je to vypromovaný, tak každý na to zvědavý. Oktagon to umí vypromovat vlastně Carlosovi jakýhokoliv soupeře, že je to atraktivní soupeř, jo, takže ale já si myslím, že tady může rozhodovat i třeba Pirátovo kardio, vím, že má super kardio a v těch pozdějších kolech jako bejvá jako docela ještě freshovej.
A pak si myslím, že by mohlo být zajímavý zápas Dan Škvor s tím Závadou, protože ten Závada unese, strašně unese. A Dan jestli to udrží oba dva v postoji, tak by to mohlo být dobrá štípana, protože ten Závada, já jsem se díval, že on nepadá a má tam jako fakt jména, s kterýma sice prohrál, ale na body a prostě unese, takže to by mohlo být taky zajímavý. Jsem se díval takovou netradiční věc, co dávali nějaký ty videa krátký, že zařadil horolezeckou přípravu do MMA tréninku. Jako takovou jako doplňkovou disciplínu. Tak to tam docela chválil. Dan? A to není prdel, to je těžká věc, jak svině. Já jsem si to zkoušel taky jako lozit na stěně a měl jsem úplně odumřelý ruce. Takže to je dobrá věc. A říkal, že i když jako je doplňuji. V klinči a tak, takže i na ten první může poznat, že má větší sílu. Honzo, co ty tam mlčíš? Co nám k tomu řekneš? Tak já vás poslouchám, já jsem nasával to, co říkali kluci. A chtěl jsem v podstatě zmínit, k tomu Andrejovi jsem chtěl reagovat úplně stejně, jako reagoval Vasil. To znamená, samozřejmě Carlos je obrovským favoritem, to máš, Andrej, pravdu. Nicméně ten samo nám ukázal, s Tuštěchem od zápasil 5 kol s tím, že v podstatě nejsilnější měl 4. pátý. Jo. To znamená, tam prostě už víš, jako v tom sportu se může stát úplně všechno v každém zápase a jako myslím si, že jestli prostě přežije první 3 kola, tak určitě to může být zajímavý zápas, jestli to půjde do těch pozdějších kol a přesně z toho důvodu, který tam zmiňoval Vasil, to je prostě to jeho nesmyslný kardio toho Pirátovo. Nehledě na to, sportovní inteligenci má podle mě ještě jako docela na vysokým úrovni. Ano. A má v rohu prostě Atilku, který má toho Carlose najetýho, ale ten Carlos prostě, víš jak, prostě ten Carlos nepřekvapí. Jako dobře, sice je fakt, že jsem se bavil s Andrem potom, jak schořil Carlos s Lušťochem. Tak jsem se bavil s Andrem a André si ho strašně chválil a říkal, kámo, ten kluk začal chodit na tréninky, začal poslouchat a začal drillovat nové věci. To je prostě poprvé od té doby, co s náma trénuje, co v podstatě začal nasávat nové věci. Tak jsem zvědavý, jestli tam něco nového ukáže, ale víš, jak to máš v zápase v podstatě, ty stejně jako dřív nebo později, prostě spadneš do toho, co jsi jel, nebo co on jel celý život. Prostě to, co se ti nejvíc osvědčilo, tak u toho stejně skončíš v tom zápase. Jo? A na tohleto bude ten samo 100% a skvěle připravený. Já se na ten zápas těším. A přestože ten Carlos, jak už jsem zmiňoval, je favoritem, tak určitě si nemyslím, že to musí být za každou cenu na jednu branku. Může být. Může, ale nemusí. A přesně tak. A k tomu, tak o čem jste se bavili druhý tam byl ten game changer. Tak k tomu jsem chtěl podotknout jednu věc. Pánové, víte, kolik měl Andreas Michailidis, když nastupoval do svého posledního zápasu ve Veltru? Ne. Kilo, myslím. Hele, 96 kilo měl, když nastupoval do toho svého veltrového zápasu. To znamená, já samozřejmě jako ani nechci, jo, se pouštět do toho, vizualizovat si nějakým způsobem ten zápas, protože ty potom můžete to ovlivnit, jo. To znamená, jediný věci, který můžu tvrdit, a ty můžu tvrdit teď a za těma si stojím, že ani síla a ani váha nebude na straně toho Bojana. Tohle to jsou věci, které jdou 100% za tím Andrásem, protože jestli někdo umí pracovat s váhou a přestože prostě měl takovouhle nesmyslnou váhu na ten welter, tak byl v tom svým posledním zápase, jako nebyl zpomalený, jo, nebyl. To nám ukázal, že prostě, že se dokáže během toho jednoho dne fakt jako vrátit
v kompletní fazóně. Jo. To znamená, 100% v tom zápase za ním půjde ta síla a půjde za ním ta váha. Jo. Prostě pokud jako se mu podaří toho Bojana dostat pod sebe, tak jako prostě to může být velký špatný pro toho Bojana. Ale jinak si myslím, že ten Bojan je strašně chytrý zápasník. Strašně chytrý zápasník a 100% oni přesně tohle, to, co jsem teďka zmínil, tak oni se přesně na tohle budou připravovat. Oni to vědí, co bude proti ním. Jo? To znamená, to je fakt jako zápas, na který se zrovna tak strašně těším. A abychom nezapomněli, je tam samozřejmě ještě třetí velký zápas, který tím, že se Tlusťoch zranil, k tomuhle tomu bych chtěl podotknout pár věcí. Za prvé, prostě jako je mi to strašně líto, protože jsem se na ten zápas těšil. Vůbec nepochybuju o tom, samozřejmě zase chytrolíni na internetu, ty vole, že se Tlusťoch, že se mu tam nechtělo do toho zápasu, nesmysly. Ten kluk se potkal se strašnýma zvířatama a prostě zranil se, to se může stát, jo. Takže tím pádem pro naše domácí publikum samozřejmě to není až tak jako vyhypovaný ten matchup s tím náhradním soupeřem, ale taky se na to těším a jsem hrozně zvědavej, co nám ukáže Vlasto. Protože Vlasto avizoval, hele, tam bylo jasný, na co on se musí připravit. On prostě určitě se, ten celý ten fokus té přípravě byl na ten excelentní wrestling na ty světové úrovni toho Tlustýho a na tu ground game. Tomu on věnoval kompletní přípravu, myslím si, víceméně, prostě, protože ten stand-up on má naprosto nečitelný a to je to nejhorší, s tím se chceš ve stand-upu potkat. Jako tohle to je prostě věc, kterou buď to máš, nebo nemáš, ten Vlasto jí má. Takže v tomhle tom si myslím, že ten klučina z toho Polska, on sice koukal jsem na nějaký to krátký video, jako že se na přestřelku těší, ale nemyslím si, že bych znal někoho, kdo se těší na přestřelku s Vlastem Čepem v momentě, kdy ví, že se jí může vyhnout. Jako, jo? Takže spíš se zeptám, borci, byste ho znali, toho Vavřiňáka, předtím, než ho teď představil Octagon? Já popravdě ne. Hele, Kubajs, ale to, že my jsme ho neznali, protože jsme s ním ještě neměli tu čest v Čechách, vůbec neznamená to, že ten kluk nemá prostě kvality. Podívej, když poprvé před zhruba rokem, vlastně necelým, zápasil Andreas Michailidis v Oktagonu, tak ho taky nikdo neznal. Já jsem ho sice pískal ve fight, jestli jste ho znali. Já jsem ho pískal v prvním zápase v tom Game Changeru a když jsem za ním šel, abych si ho poučil, tak se ptám, jakou má fight experience a on říká, kámo, když si mě pískal před někdy 5-6 lety ve Fight Nightu v Rusku, jo. Takže už tam on se potkával se strašnýma zvířatama. Ale to s tím nemá nic společného. Chtěl jsem ti říct, že to, že jsme toho Vavřiňáka ještě neviděli v Čechách, to vůbec neznamená, že to nebude žiletka. Jo? A je to v Babylonu, je to, jestli se nepletu, tak je to šampion, takže hele, prostě tady podle toho bych rozhodně nesoudil. Určitě ne, Babylon je kvalitní soutěž, sice to není jakoby polská největší, tam v Polsku vládne, že jo, KSVčko, ale v Babylonu jsou hodně kvalitní borci. Já myslím, že Bryček byl šampion Babylonu, že? Pokud se nepletu. Ano, myslím, že to bych kecal. No. Takže tam je Civiec, myslím, taky šampion Babylonu, pokud se taky nepletu. Takže tam jsou opravdu kvalitní borci. A další věc, která je důležitá zmínit, jestli se nepletu, tak ten Vavřiňák někde říkal, že byl náhradníkem, ano. Že v podstatě byl v přípravě, že jako to pro něj není short notice, že bude kompletně připravený, protože on se připravoval jako náhradník na nějaký turnaj. Ano, to říkal. To říkal, přesně tak.
Já jenom bych se ještě vrátil k tomu Michalu Dysovi, jak jsi říkal, že má tolik kilo, že umí pracovat s tou váhou. Dělá to 4x do roka. A ty... Jo, může to být souhlas, může to být proti němu. Ano, to je to, co jsi říkal ty, Vasile. Souhlas. Jako určitě si z toho, jako to není tak, že uděláš váhu a za týden jsi fit, jo. A úplně nevím, jak to... Asi ti kluci to mají takhle ošefovaný, ale nevím, jestli to takhle někdo už jako čtyřikrát za sebou, jestli to někdo absolvoval, a může to být taky faktor, takže to já je... Welterweight, takže stejná váha jako on, a já jsem v 96 kilo nikdy neměl v životě, a nikdy jsem byl nemocný, a nikdy jsem žral pomalu měsíc fast food, tak jsem 96 kilo nikdy v životě neměl. To je šílený. Za mě je to absolutně jako nesmysl. A jestli je schopen ještě jako nabrat, OK, ale jestli je schopen s tou váhou očividně jako nějak pracovat a vyhrávat zápasy, tak to je... No, a já jsem se koukal na nějakého statistiky, ale on ještě málo kdy dojde dál jak do druhého kola. Takže tam jde o to, jak dlouho taky on vydrží s tou váhou fungovat. Jasný. Máš pravdu, poslední zápas Andras Michailidis, Leandro Silva na tři kola po pěti minutách. Jinak to bylo první kolo, druhý kolo. Jo. Taky druhý kolo. Mívá to rychlejší, no, ty zápasy. No a Andrej, ten typ Sport Game Changer celkově, jak to hodnotíš? Ty jsi tam vlastně byl jako, a teď pokud se nepletu, jako jediný zástupce Česka? Ne, David Kozma. Ještě Kozma. David, jo, promiň, David Kozma, ty. Tak jak to hodnotíš? To bylo to super, byl to možná moje největší životní šance, kterou jsem promarnil, ale taky jako nějaký splněný sen. A když jsem byl malý, tak jsem sledoval ty pyramidy třeba K1-čkový 2006-2008, kde se setkali, já nevím, Semišil, Teremi Bonjasky, tady tyhle borci, nebo Pride, jo, organizace Pride, která měla daleko větší fame dřív jak UFC, a tam měli tady tyhle celoroční pyramidy, nebo dokonce oni to měli v jeden večer. Takže oni to zápasili i za jeden večer, no, na nový rok, jak ten Rizin, že? Takže Wanderlei, Silva, Krokop, Jemelianenko, takže to by, já jsem to miloval, já jsem se vyloženě tady tenhle, jako fanoušek, jako divák, tak tady tu pyramidu, nebo tady tyhle ty pyramidové soutěže, kdy každý pochází z jedné země, tak jsem to vyloženě miloval, takže pro mě to bylo jako splněný sen, že něco takového tady bylo a že jsem se mohl zúčastnit, teda já jsem tam vlezl na poslední chvíli, jelikož Gogoladze nenavážil a já jsem byl na tom rezervním zápase, takže podle těch statistik jsem naskočil do toho zápasu s Glismanem a no, bylo to super, já si myslím, že jako jediný projekt, hlavně tady v Evropě, fakt jsem šel s tou vlajkou, reprezentoval si tu vlajku, ten svůj stát, takže to bylo super. Škoda, no, ten Glisman, no, měli jsme to stejný, jelikož stejná situace, my jsme se dozvěděli několik hodin před zápasem, že budeme zápasit spolu, takže nikdo neměl moc šanci a možnost nějak připravit, ale beru to tak, že mě stylisticky seděl a pro mě promarněná šance, no, a škoda, že ten, zúčastnil bych se ještě jednou, teď bude 70, game changer, ale to už asi nezhubnu, no, škoda. No. A já jsem chtěl ještě vlastně, ty jsi měl tu před zápasem takovou proměnu, hodně takové show okolo, tak... Jo, ale to až teďkom, to až s tím vytvořce. No právě, tak co, nebo jako co tě to tomu přimělo dělat tu větší show okolo? Hele, takhle, já jsem třeba, jak znáte, že sám, jo, Jirka, Karáč, prostě... borci od nás, všichni, Martin Karviňák, Burkot, všichni prostě sportovci a nesnášíme ten trash talk a tak dále. Druhá věc je ta, že je to profi sport a musíš to promovat. Bohužel, já bych nejraději byl, kdyby to bylo nějak na olympiádě. Jednička jde s dvojkou, dvojka jde s trojkou, semifinále, osmifinále a jeden. Bez žádných keců a kdo je nejlepší, ten je nejlepší. No? Takhle to funguje v amatérském MMA. A v profi MMA to bohužel pro mě nefunguje, ale měl jsem na výběr. Já jsem měl tady 7 vítězství v řadě, 8. Měl jsem 2 výkony večera v oktagonu a když to tak řeknu, moje babička měla víc na Instagramu sledujících než já. Jo? Tak jsem si říkal, buď se na to vysrat, nebo hrát podle pravidel džungle. A trošku si to babička přidává.
No, trošku to vypromovat. Trošku to vypromovat a já jsem si zvolil místo toho trošku tady tohleto, protože všichni se mě znají, nebo tohle není hra, pro mě to není hraný, jo. Já mám takový východňářský, boratovský humor, který miluju, s kámošem asi děláme takhle furt prdel, tak jenom jsem ukázal druhou stránku mé já, kterou jsem záměrně nechtěl pouštět, chtěl jsem být ten vážný sportovec, ten vzor, což se snažím aj být, ale trošku jsem ukázal i tu druhou stránku a trošku jsem si z toho začal už dělat prdel. A baví mě to, lidi to vzdali ku podivu, protože já když otevřu stránky OKTAGONu, tak tam vždycky máš tisíce tuny hejtu a tady jsem si čekal, jak mi napíšu, jak mě bylo posílat do Bohonic, nebo že co to je za dementa, ale lidi nějak ten můj humor vzdali, takže za mě super, budu v tom určitě pokračovat. Já jsem takový, prostě mě tady ten východní humor baví, tak budu pokračovat. Ale 100% prefero Černýho Andreje, já jsem ještě neměl ani jako příležitosti to říct, ale pecka, fakt jako prostě u nás taky v gymu prostě rezonance obrovská, fakt se ti to povedlo a hlavně si našel tu díru v tom, prostě zatím to tady nikdo tímhle s tím směrem nepojal, takže za mě kvituju a jen tak dál, kamaráde. Bavilo nás. Trošku jsem si děkuju, já jsem se trošku bál, aby to bylo jak nějak na hranici, aby mě neposlouvali jako takhle do kleše nebo takhle, ale zase už jsem na té scéně dlouho, takže asi lidi o to ode mě berou, takže tak, já si myslím že taky, že jsem to trefil a už mám tunu dalšího materiálu natočeného dopředu. Já jsem si říkal tak první věc, když jsem tě viděl, jestli si neděláš cestičku do kleše, ale jestli ne. To říká, že to chceš držet v nějakých hranicích a aby to pořád byl ten sportovní výkon. No, na první ale u nás prostě druhá stránka, co jsem chtěl ukázat, že u nás je to sport egomaniaků, všichni jsme tak trošku blázni, všichni máme ega. Podíváš se na každého druhého MMA zápasníka, je třeba potetovaný, jo, velký, dělá tam bubu na vážení, tak to mě trošku nebavilo, tak jsem chtěl ukázat, že my MMA zápasníci se sebe můžeme udělat prdel a trošku jako v kleci navážno, ale mimo toho proč ne, proč si z toho neudělat prdel. Takže další zápasy tě uvidíme zase jako východňára, jo? Jsem furt východňár, jsem z Brna, takže... To už je Asie, ale vole. To už, já, ty vole, teď jsi mě připomněl, mě jednou něco, že řešili v komentářích na YouTube, ne? Že já jsem řekl, nějak, že jsem se narodil teda na Ukrajině, ale že už se považuji za Moraváka, ne? A tam byl nějaký komentář, že Andrej, prostě hloupý úplně, kdybys nastupoval prostě do Game Changer nebo něco, s jakou vlajkou bys nastupoval, jestli s Moravskou, nebo Českou, nebo Ukrajinskou, prostě, jako je, už jsem tady dlouho, že, já jsem z Českou. A tam Borec napsal, no, je to Ukrajinec plus Moravák, to znamená, jasně, s jakou vlajkou by nastupoval, s Mongolskou. Ale to je rozhválo, takže to je ten východ, no. To je ten východ, no. Jak jsi říkal, 9.01, jestli tady s náma ještě budeš, nebo musíš pro tu ženu? No, ještě pět minut mám. Tak... Jo, nedostaneš doma z pucunk, jo? Hele, nějak to zvládnu. Já jsem chtěl ještě vlastně Magdalena Šormová, je vlastně velký jméno v tom ženským MMA, ta se vlastně vrací po správně, tak jak, nebo jak ji vnímáte? Jaký si myslíte, že má šance? Marilyn Martin je vlastně její soupeřka. Hele, těžká soupeřka. Ona vlastně měla ten zápas s tou Dalizdou, který nevyšel, Merlin, ale ona měla v UFCčku, myslím, 3-4 zápasy, takže prostě zkušená baba. To je jako po návratu, to není podle mě úplně lehká soupeřka pro Magdu. Jako mohla si po porodu říct o někoho slabšího, ale jako nevím, jak na tom je, že jo, já vím, že Magda se pohybuje v pentě, nebo pohybovala, nevím teď aktuálně, nebo u Andrého, já už nevím, kde pořádně trénuje, ale prostě měla ty zkušenosti ze zahraničí, ale potom porodu, jako ty baby to mají těžký, no, to budu držet palce, ale soupeřka je kvalitní, takhle bych to asi dělal. Na Sherdogu je Reinders MMA a když se dívám na Mallory Martin, tak měla v UFC 1-3. 1-3, no, ale tak ono, já jsem se díval i na to Tapology, tam měla těžký soupeřky, nebo... Měla. A vlastně poslední prohra Katarina Dalizda, což vlastně... Je šampionka. No, byla hodně... A většinou ty ženský, ale potom porodu se vrátí daleko silnější, teda já nevím, čím to je. A ta výkonnost mně přijde,
nevím, jsi nejmanová a tady tyhle ty všechny holky, tak jim se to nějak nastartuje to tělo, nebo já nevím, teda aspoň tak to nějak vnímám. Ale Magda to krásně definovala, já jsem zase na dohled koukal s ní, protože mě to zajímalo samozřejmě. Říká, ale já mám svůj nejtěžší zápas za sebou a vysvětlím vám, kde je ten rozdíl mezi MMA zápasem a porodem. Ty ten zápas můžeš kdykoliv odplácat, ale ten porod odplácat nemůžeš, ty nemůžeš říct, já jsem si to rozmyslel a já se na to teďka vykašlu, já vlastně rodit nebudu, jako rozumíš. Takže říká, že tuhle tu životní zkušenost, že půjde za její, že půjde za ní a že se bude snažit ji využít a já teda sám za sebe, já Magdě samozřejmě nejenom fandím, ale já jí i věřím. To by byl dobrý scalp. Tak a pak jsem chtěl, jestli můžu ještě jeden, vlastně o tom zápasu jsme se nebavili, ještě Karol Ryšavý a vlastně Tunkara, Francouz, tak nevím, jestli třeba tam máte nějaký podrobnější informace. Vlastně Karol Ryšavý měl na titul, že? Potom tam měl nějaký prohry, ale celkově. A ten Tunkara, když jsem ho naposled viděl, já zase mluvím z pozice fanouška, který je prostě like a který ten sport váš má rád a rád se na něj dívá. Má to vlastně 10-5 a přijde mi jako nebezpečný chlapík. On zápasil s Buchingrem, ne? Poslední zápas. Předposlední. On ještě vyhrál nějaký EBD9. Má tady výhru v prvním kole a předtím prohrál s Buchingrem, no. A to ukázal první, to bylo první pěkný kolo, myslím, to bylo na Štvanici a tam to možná ale první kolo vyhrál. Ne? Ale to jsem pískal a to teda jako musím říct, ty bláho, já jsem nevěděl, o koho jde tečka. To je ostrej týpek. Ale jako to samozřejmě neznamená, že jako Karol je taky už vyspělý zápasník, takže ale to je hodně těžký soupeř tohleto. Tenhle zápas třeba osobně sázet nebudu. To je 50 na 50, no takový zvláštní zápas, kde tomu není ani moc co říct a jako jsem zvědavý, jak to dopadne, ale ten Tunkara je kvalitní. Karol už zápasil s kvalitními borcema, ukázal zápas, a dokázal vyhrát. Takže to je za mě 50-50, tady určitě je těžký vybrat nějakého favorita. No. Já jsem vlastně živě viděl Karola v zápase s Kejtou a to, já jsem seděl v druhé řadě a to jsem teda jenom koukal, říkám, tak to je jiný rychlostní stupeň, ale to bylo, pak se ukázalo, jaký je Kejta kvalitní, že to tady pokosil to hodně, ale tam byl pro mě, když vlastně z MMA vůbec ze všech zápasů, co jsem viděl živě, kde byl největší rozdíl, tak jsem viděl teda Karol Ryšavý s Kejtou, že tam mi přišlo, že to bylo, jak kdyby jeden měl přeřazení dvojku a druhý jel tak čtverku pětku, no, to bylo takový, že jsem seděl s otevřenou pusou. Nevím, jestli si pamatujete ten zápas v Brně. Už budu muset povalit, jenom vás přeruším, děkuji moc za pozvání, budu muset utíkat. Děkujeme. Poslední otázka, mě to zajímalo, chtěl jsem se zeptat, protože jsem Vasila dlouho neviděl. Vasile, když se vrátíš zpátky do MMA? Já. Plánuješ to? Uvidíme. Nestýská se ti, protože ty jsi měl jednu chvíli dobrou aj sérii, že jo, výher. Byl taková hvězda XFN, tak... Třeba je to blíž, než si myslí. Uvidíme. Tam je něco domluvenýho, jo? Kurně, já zase nic nevím. Ty vole, tady dobrná, my máme pomalý internet, než nám to dojde. Ale teď bychom to měli stopnout. Teď je to nejnapínavější, aby jsme ty lidi donutili, že se ještě zase budou koukat. A já budu taky přesnit. Zbytek na Hero Hero. Ano, přesně tak. Na Hero Hero se dozvíte, kam Vasil, do jaké organizace půjde. Dobrý, tak já se loučím. Děkuji moc za pozvání, Kubo. Utíkám, mějte se. Kámo, měj se, ať se daří. Čau. Uvidíme se v Praze, pane rozhodčí, možná. Budu tam. OK, paráda, tak jo. Tak se mějte, ahoj kluci, čau. Ahoj. Hele, já se budu muset taky rozloučit, kámo, ani jsem nepočítal s tím, že to bude teda jako 30 minut, jo, takže pro mě je to taky takový. Ale já si myslím, že jsme to hezky zvládli, že se tam probíhalo asi to nejdůležitější. No, tak kluci. My si to s Vasilem ještě natypujeme potom tady, nebo spíš Vasil řekne tipy a... To už nebude nikdo bavit, to už... Hele, mějte se, pánové, ahoj. Čest a sílu. Čau. Vasile, jako pokračující, a on zase musí odpojit, jako pokračující člen
tak to tam aspoň rychlosti natypujeme. Martias, můžeš tam nám ještě hodit tu kartu. Nemusíme každý zápas, ale třeba kdyby si dělal tiket, tak co bys tam ty dal? Jaký zápasy? No, ne, hele, já bych šel i s rozmyslem, vím, že mě tam se líbil ten typ, jak jsem zmiňoval toho Škvora Závadu, že hodně unese, podle jako statisticky, tak tam bych dal, že to bude dál, jak tam tuším dál, jak třeba do druhého kola, nebo že to skončí třeba na body. Mm-hmm. Asi bych tam hodil Vlasta, že to skončí před limitem. Ne, asi bych dal Vlasta, ale jakoby po té sázkařské linii bych se držel toho jenom natypovat, že to bude před limitem. Mm-hmm. Pak by se mi líbilo, asi bych typl si, a to bych zase typoval možná jako kvůli sympatiím Veličkoviče. Jasně. A Vémola Pirát bych dal taky, že to bude trvat díl. Netipuju si kdo vyhraje, ale kdybych sázal v ozovkách na jistotu, tak bych dal, že to půjde prostě do dalších kol, i vzhledem k tomu těm výkonům. Asi. A to, že bude Pirát nachystaný na tu taktiku od Carlose a všechno možný a jeho, s ohledem na jeho kardio, tak si myslím, že by to mohlo trvat díl. Mm-hmm. A pak se upřímně přiznám, že ty další zápasy si netroufnu jako hodnotit, protože ty nemám tak jako moc detailně nastudovaný. A tak říkal jsi, ženy po porodu jsou silnější, takže... Magdalena Šimová asi. To by mohlo fungovat, no. Má kvalitní soupeřku, ale zase u těch holek to ukončení není až tak častý, takže jako i z toho sázkařského hlediska by tam logicky vycházelo, že by to mohlo jít dál nebo na body. Takže spíš jako takhle se na to dívám už z toho zázkařského hlediska. Jasně. A ty jsi náhodou s Tomášem Fialou neměl zápas? Ne, on je malá, menší váha. Ale díval jsem se, že má taky docela silnýho soupeře. Ale teďka vím, že je v Tajsku, že se připravuje jako kvalitně, takže uvidíme, no. To nedokážu... Nedokážu jako opravdu posoudit. Dobrý. Tak děkujem tady za to. Já si myslím, že jsme to hezky probrali a děkujeme za pozornost a budeme chystat další díl, takže tak. Mějte se. Díky, měj se, ahoj.